Město Vysoké Mýto v minulém měsíci dokončilo rozšiřování bezplatného parkoviště v bývalém areálu městského stavebního podniku. Dosavadní kapacita 50 míst byla pro pravidelně přeplněné centrum města nedostačující. Důvodem vzniku parkoviště bylo zvýšení kapacity stávajícího odstaveného parkoviště, které tady vzniklo v roce 2014 na pozemku bývalého stavebního podniku. Byla to nevyužitá plocha, vzniklo tady navíc 44 parkovacích stání, k tomu jedno místo pro karavany, parkovací stání jsou zdarma. Již v minulosti bylo rozšířeno parkování přímo u autobusového nádraží. Poptávka po nových parkovacích plochách však přetrvala. Je to v blízkosti centra, autobusového nádraží, takže to velmi využívané místo pro obyvatele města. Obyvatelé centra, ale i návštěvníci mnohdy hledají prostor k zaparkování i tam, kde je zakázáno dopravní značkou. Proto zabírají například i místa na náměstí, určená pouze pro zásobování. Odbor dopravy kvituje rozšíření parkovacích ploch. Vzhledem k poptávce vozidel však bude nutné najít další parkovací plochy. Většina parkovacích ploch v centru města je spoplatněna. Parkovací známky jsou k dostání v hlavní pokladně městského úřadu. Zájemci si mohou od letošního roku nově zakoupit 300 korunovou roční parkovací známku, která platí na 30 minut. Ty se řidiči odměří na obdrženém parkovacím kotouči. Hodinové parkovné zakoupené v automatu vyjde na 5 korun, každá další hodina pak 20 korun. V budoucnu se tedy pravděpodobně dočkáme dalších nových parkovišť. Do té doby prosíme, parkujte s rozumem.